Ako som slúbil, tak som aj spravil. Nech sa páči, tu máte všetky moje hodnotenia. Hviezdiček. Tady tuhle stravu a tenhle hotel hodnotím 4 hvězdičkama z možný 5. Tenhle bar hodnotím 1 hvězdičkou z možný 5. Tenhle dort hodnotím 4 hvězdičkama z možný 5. Tuhle židli hodnotím 5 hvězdičkama z možný 5. Tenhle sem věšák hodnotím 5 hvězdičkama z možný 5. Tenhle si obrovský hodnotím 3 hvězdičkama z možný 5. Hodnotím 5 hvězdičkama z možných 5. Tady ty polštáče vyhodnotím 2 z 5 možných hvězdiček. Nie, tady polštáče hodnotím 4 hvězdičky z možných. To víš, že jo. Koncert Nicky Minajový hodnotím 1 hvězdičku z možný 5. Ja si osobne myslím, že ľudia budú hodnotiť koncert Nicky Minajovej 1 hvězdičkou z možných 5. A ty si čo myslíš, Bekim? Já si myslím, Martine, že Nicky Minajovou zastavili v Bratislavě na letišti a řekli, Nicky, kam cestujete s tím kufrem, to je 5 hvězdiček, možný 6. Dobrý den, prosím vás, Havaj. Směrem na Stropkov musíte jít do Krásného Brodu a v Krásnom Brodě cez ten most a tak směrem na Havaj. A kolik hvězdiček z možný 5 byste dali Havaj? Od 1 po 5. Tyhle bobany na tém tanírži hodnotím 3 hvězdičkami z možný 5. Tady tenhle humus cviklý podávaný s batatovým zemňákem. Samozřejmě jinak se nedá 5 hvězdiček z možný 5. Tady tenhle výtah hodnotím 5 hvězdičkama z možný 5. Ještě budu nějaké schodit. Tady tenhle hotel s názvem Hotel Slovakia v Žiline bych hodnotil. Tuhle, pane. Do píče, musím to dať. Tuhle panorámu bych zhodnotil 5 hvězdiček z možný 5. Myslíte, že je dobré takto si chladiť tribitku, lebo bola celá rozmočená? Čo myslíš? Ja bych tenhle patent hodnotil 5 hvězdičkama z možný 5. Tyhle mejkany varlata, který byli na tenhle taníži, nestihl jsem zhodnotit, že to zmizli jako blesk, byli tak chutný,
byli to Varlata z Bíčí Gulí od Nerhoko Uruguay pri Pentagonu. Takže já bych to zhodnotil 5. Hvězdička má z možný 5. Hello, Nikki. Nikki? Hi. My name is Bekim. I like your music because your music is very good. Hlasna, maybe, now. And I want questions. No, 21 questions. I don't 50 cent. No. Do you like Bratislava? Yes. Okay. Aha, že Niki sa zacekla v 69 minút, že Rit ju nepustila. Lebo si napínavam našich fans, jak guma v your tvojich trendslach. And posledná questions, last. jak by zhodnotila tenhle výlet do Bratislavy od 5 hviezdiček z možných 10 hviezdiček? Starsky. Hvězdičky Starsky. Thank you. Bye. Že bola nadšená. No a koľko to hodnotila? Zhodnotila tenhle koncert 3 hvězdičkama z možných 5. Drobatko, som doma. A hodnotím to 5 hviezdičkama možnými. 6. 5. Tenhle kebab hodnotím 5 hviezdičkami z možných 5. A tomuhle jídlu dává 5 hvězdiček z možných 5. Tieto fašianky hodnotím 5 hvězdičkama z možných 5. Tyhle triky hodnotím 5 hvězdičkama z možných 5. Tak tento make-up by som ohodnotila s 5 bodmi z možných 5. Tuto kávičku hodnotím 5 hviezdičkami z možných 5. A tomuto chlebíku dávam 5 hviezdiček z možných 5. Tuto spadu hodnotím 5 hviezdičkami z možných 5. Tuhletu depilácii hodnotím 5 hviezdičkami z možných 5. A my máme za sebou ze Slavomatem další lokalitu. A já musím říct, že nejenom toto lyžařské středisko, ale hlavně Bekimovy parodie hodnotím jako 5 hvězdiček z možných 5. No jo, ty kracané, video je u konce a tvojí úlohou je, napiš do komentu, kolikama možnýma hvězdičkama hodnotíš tenhle ten kousek, tenhle to video. Maximální počet je 5.